Sluníčko Ofélie, první kapitola. Ofélie se rozhodla, že své historky bude raději psát sama, protože já je mám z druhé ruky a to není ono. Taky dávám prostor, aspoň bude vidět, že se nevymýšlím. Dneska je pátek a my jdeme se školou na 2 hodiny do kostela. Abych řekl pravdu, já moc v řecké kostele nemusím. Vždycky je tam hrozná tlačenice a faráři něco brblají. A nikdo jim nerozumí. A proč jdeme vlastně do kostela? Protože Řekové berou hrozně vážně jeden den před jakýmkoliv důležitým svátkem. Například den před Velikonocemi berou tak strašně vážně, ale pak když jsou Velikonoce, tak dělají jakože nic. Nebo dokonce jeden den před narozeninami. Jedna holka měla narozky a den předem jí všechny děti přály všechno nejlepší a tvrdili, že chtěli přinést i dort, ale zapomněli na to. Ale když druhý den přišlo, a to byl ten den, kdy měl narozky, všichni se chovali úplně normálně. Dneska jsem napříliš nadšeně přišla do školy a viděla ostatní děti, jak jsou úplně rozrušené. Ale měla jsem pocit, že je to jen kvůli tomu, že přijdeme o vyučování. Paní učitelka řekla, ať si sedneme a ať se připravíme, protože za chvilku vyrazíme. Všichni tušili, že chvilka se rovná celá věčnost a paní učitelka to věděla taky. Tak dala jedné holce papír, kde byly napsané informace o tomhle svátku a řekla, ať čte. Holka začala číst a paní učitelka, to už jsem fakt nečekala, se začala kreslit něco na papír, který měla před sebou. Pak přestala a řekla jim, přesně tak se to stalo. A pobídla holku, ať pokračuje. Pak ale holka dočetla a paní učitelka si toho ani nevšimla. Byl to velký trapas, protože paní učitelka jen mlčky kreslila srdíčka. Najednou zvedla hlavu a znovu řekla, ať pokračuje, ale když už udivem zjistila, že to už dočetla, tak jí řekla, ať to přečte znovu. A při příležitosti si vzala nožky na papír. Nikdo už tu holku neposlouchal, všichni jim zírali, co bude paní učitelka dělat. A najednou vidíme, jak si těma nožkama stříhá nechty. Nakonec to jeden kluk nevydržel a prhal se. Paní učitelko, teda fuj. Učitelka zvedla zase hlavu a s vykulenýma očima řekla, že je největší čas jít. V kostele to bylo přesně tak, jak jsem čekala. Hrozná tlačenice. Nějakým zázrakem jsme našli místo. Chvilku jsme snažili pochopit, co ten farář říká, ale přestalo nás to bavit. Tak jsme šeptem začali bavit. Paní učitelka nás napomenula, ať neděláme takový kravál. A pak si zase sedla. Tak jsme si tady začali hrát kamenušky papír, ale ani to paní učitelka neschválila. A řekla, že to je poslední napomenutí. A že už třetí nebude, protože nás vyhodí ven. To bychom byli hrozně rádi, protože tam už to smrdělo kadidlem a nedalo se dýchat. Ale radši jsme nic neřekli. Po půl hodině jsem se trochu prohlídla. Co dělají ostatní učitelé a docela jsem litovala, že jsem si nevzala svůj mobil, protože naše učitelka si psala něco na Facebook a hlasitě se smála. Učitel gymnastiky si hrál nějakou hru pro 5leté děti. Paní učitelka na muziku se zběšila snažila najít Wi-Fi. Nakonec jsem koukla, co dělají učitel počítačů, co je nejvíc posedlej všelijakýma hrama na Facebookem. Ale on seděl vedle paní učitelky angličtiny, co na ní myslí snad každý učitel ze školy. A něco jí zaujatě povídal. Přitom se mu na ruce blištil smutný prsten. Byli jsem schování učitelů tak trochu pav. Nakonec jsem ale s několika holkama dostala nápad. Řekla jsem učitelce, že mi není vůbec dobře. Což byla částečně pravda a paní učitelka naštvaná, že si nemůže klidně psat SMSky, nás jen odbídlo, ať jdeme ven na čerstvý vzduch. Tak jsme běželi radostně ven.
Čekali jsme minutu dvě a pak jsme se začali hrát na skvělou schovávanou. Nakonec to nebylo tak hrozný, tedy když nepočítám první hodinu. A taky bylo fakt suprový, jak na nás paní učitelka dočista zapomněla. A ani si nevšiml, že při cestě zpět chybí půlka.